Ahoj, já jsem se teďka dala do rozúčtovávání výplat. Teďka tady mám jednu takovou docela záludnou věc. Mám tady paní na DPP, kterou vyplácím hotově a má tam souběh DPP plus předsedkyni volební komise z 10. Jo, takže teda já zaúčtuju normálně pracovní poměr jako 61,71 plus položku 50,21 a tam dám vlastně to DPP a předsedkyni volební komise dávám na 61,14 a 50,21 jako pracovní poměr. Budete to takhle řešit taky? Jo, protože se mi to vypíše i takhle do finky. Dejte vědět, jak to budete řešit. Ahoj.